instalaci skriptu v Cyrillu je to podobné, jako jsme instalovali skript Python, takže je několik možností. Zase si tady otevřeme toto okénko Preferences a zde máme úložiště, kde jsou uloženy jednotlivé skripty. To znamená, že pokud máte nějaký z internetu seznam skriptu, který jste si stáhnul do nějaké složky, tak tady se přidá ta složka. Jinak celá řada skriptů se nabízí i tady dole, tak jak jsme instalovali ten GraExpert Python, tak se dá instalovat i ten C-Star. Jsem ho tady někde viděl, tady C-Star Preprocessing. Pokud ho tam nemáte a máte třeba nějakou složku staženou a v tom soubory z internetu, tak tady si kliknete a skopírujete si tu cestu k tomu souboru. To znamená, kde ten soubor je uložený. Tam se dá kopírovat cesta ve Windowsích. Nevím přesně, jak se to dělá ve Windowsích. Dá se to i vypsat ručně, že máte prostě adresář users, adresář Josef, u vás to bude jinak, adresář Cyril a v tom jsou uloženy skripty. Já tam mám třeba v dokumentech, když se podíváme tady do složky, tak já mám tady v dokumentech dokumenty scripts. Takže já si tady už předvypíšu, tak to vypadá. Dám si aktualizovat a podívejte se, tady se najednou loadovaly všechny skripty, které jsou uloženy v té složce. Takže tím pádem já si tady můžu vybrat třeba ten Applematic, jo, a všechny ty skripty se mi uloží tady a vlastně můžu si je aktivovat. Takže když třeba tady ten C-Star a podívám se, si tady ještě třeba nějaký, tady je ten Hubble Palette. Jo. Když si potřebujete vyhledávat, tak když si kliknete takhle na Hubble a dáte si seřadit, tak se vám pak všechny ty skripty seřadí podle toho. Takže tady si vybíráte nějaký veřejný a tady máte přidaný nějaký ještě svoje. Takže tady si tímhletím tlačítkem, když tak můžete aktualizovat ještě takzvaný, tady píšou rescans, to znamená aktualizovat ty skripty, které jste si tady načet. Dáme apply, tak zase se nám všechny skripty tím applyem natáhnou do těch skriptů a když si tady otevřete Cyril script files, tak najednou vidíte, že místo těch původních, které tady byly, se vám načetly všechny ty nový, včetně toho C-Staru, který jsem si zaškrtnul v tom veřejném prostoru. No a to je všechno, máte to připravený, pak už se samozřejmě skripty spouští odsud pomocí kliku na ten daný skript. To je všechno.